No, kromě Kodra je z obránců na levičce už jenom Martin Dostal. Vukadinovič otočil se kolem Fleischmana, pospíchá bráně a to je gól! V deseti slavisté dokázali skórovat přesně momentu, kdy se na hřiště vracel Martin Latka a zase to byl průnik po křídle. S Fleischmanem si velmi jednoduše poradil Vukadinovič a pak už naservíroval takovou pochoutku Balajovi, že s tím se nic jiného než zavěsit udělat nedalo. No, tady je obrovská chyba Fleischmana, který se jednoduše nechal obejít. Velice dobře to udělal Vukadinovič, který byl přímočarý, zvedl hlavu, přesně věděl, komu přihrává. A ta organizace liberecké defenzívy, to je samozřejmě katastrofa. Takhle by se nemělo stát, aby, když hrajete o jednoho hráče ještě víc, aby byl Balaj úplně sám před prázdnou brankou. Slavie vede zaslouženě 1-0. A myslím, že v tuto chvíli, jak Stanislav Vlček, tak především slavističtí fandové už neřeší to, že Bekim Balaj působil chvilku ve Spartě, protože třetí zápas, druhý gól, to je něco, co u útočníka Slavie v poslední sezóně věru zvykem nebylo.